Tak, dobrý den, tak nás dneska čeká další učivo, bude jím substituční metoda. Což je teda další z integračních metod, které je třeba používat v případě, že neintegrujete pouze ty elementární funkce. Substituční metoda se používá v případě, že se integruje součin funkcí, přičemž v rámci toho součinu máme složenou funkci a funkcí, kterou se ta složená funkce násobí, je derivace vnitřní funkce. A někdy je možná lepší si uvědomit, že to nemusí být čistě jenom derivace vnitřní funkce, ale taky násobek derivace té vnitřní funkce. To znamená znova součin složené funkce a násobek derivace vnitřní funkce. Tak začneme na jednodušším příkladu, abychom si teda ukázali, o co vlastně jde. Představte si, že máte integrál 2x x na druhou plus 7 na desátou dx. Tady je součin složené funkce, kde vnitřní funkce je x na druhou plus 7, a derivací té složené, té vnitřní funkce, jsou 2x. Budeme tedy pracovat se substitucí. Tu vnitřní funkci nahradíme t. V dalším kroku levou i pravou stranu zderivujeme. Přičemž levou stranu derivujeme podle t, takže tam nám vyjde derivace t. A derivace t je to též, jako když pravou stranu zderivujeme podle x, 2x, ale tentokrát derivováno podle x. No a když se na to podíváte, tak tedy dostáváme integrál. T na desátou a 2x dx je to též jako dt. A teď máme integrál, kde budeme integrovat pouze mocninu. A to už všichni víte, že výsledek je t na 11 lomeno 11 plus c. Ale protože v původním integrálu byla proměnná x, tak se musíme vrátit k té původní proměnné, to znamená výsledkem je x na druhou plus 7, to celé na 11, lomeno 11, plus integrační konstantace. To je ten nejjednodušší případ, kdy tedy máte rovnou zderivovánu tu vnitřní funkci a přímo ta derivace se vám vyskytuje v tom integrálu. Ale častěji se nám tam bude vyskytovat ten násobek derivace vnitřní funkce. Můžeme to zkusit hned na obdobném příkladu, akorát, že ten příklad nebude mít na začátku 2x, ale třeba 5x. Jinak tam nic měnit nebudu na desátou dx. Začátek je úplně stejný. Nahradíme vnitřní funkci, t se rovná x na druhou plus 7. Derivujeme, takže derivace podle t jsou 2x derivováno podle x. A budeme přepisovat do nového integrálu. Protože tady máme 5x, 2x dx tu není, tak si představte, že bychom si to dx vyjádřili. Dx by se rovnalo dt lomeno 2x.
A my tím pádem dostaneme integrál. 5x zatím nahradit nemohu. X na druhou plus 7 je t na desátou. A dx je tenhle ten zlomek. Dt lomeno 2x. A co se stane? X se nám zkrátí, to zmizí, tohle je v čitateli, to vyjmenovateli. Dostaneme tu násobící konstantu 5 polovin, kterou si dejte ven před ten integrál. A v integrálu zůstane t na desátou dt. Násobící konstanta se integrováním nemění, 5 polovin. A t na desátou je t na jedenáctou lomeno 11 plus c. A vrátíme se k původní proměnné, takže tady máme 5x x na druhou plus 7, to celé na jedenáctou, lomeno 2x 11, 22 plus c. Takže to, že se nám v tom integrálu nevyskytovala přímo derivace vnitřní funkce, tak jako tady, jsme si ošetřili tím, že jsme si dx mohli vyjádřit jako dt lomeno 2x. Tak. Ještě zkusíme další příklady, ale já si to tady trošičku smažu. Tak. Integrál ze sinu 2x dx. Další příklad. Zase je to složená funkce. Vnitřní funkcí, kterou nahradíme tím t, jsou 2x. Zderivujeme. Derivace podle t se rovná 2, derivováno podle x. Samostatná dvojka jako násobící konstanta v zadání nikde není, tak si to dx vyjádříme jako dt lomeno 2. A náš integrál se tedy změní na integrál sinus t a místo dx dt lomeno 2. Vezmeme násobící konstantu jednu polovinu, dáme ji před integrál a máte tady jednu polovinu z integrálu sinus t dt. A to umíme spočítat. Integrál ze sinu je minus kosinus, takže máme minus jedna polovina kosinus t plus c a vrátíme se k původní proměnné, minus jedna polovina kosinus 2x plus c. A máte tady výsledek. Integrál tangens x dx. Tangens umíme derivovat, neumíme ho samotně zintegrovat, ale tím, že máme substituční metodu, tak v okamžiku, kdy si místo tangens x napíšete sinus x lomeno kosinus x, tak už v kombinaci toho sinu a kosinu byste měli vidět, že tam můžeme s tou derivací nějakým způsobem pracovat. Kde se tady schovává ta složená funkce? To složenou funkcí, v té složené funkci je schovaný ten zlomek. A máme-li integrál sinus x lomeno kosinus x, tak tím, co se bude nahrazovat, je ten jmenovatel. Takže t se rovná kosinus x derivací podle t se rovná, derivace podle t je derivace z kosínu, to znamená minus sinus x, derivováno tentokrát podle x. A jestli chcete, tak dx je dt lomeno minus
sinus x. A pokud si ten integrál přepíšeme, tak dostáváme sinus x lomeno t a dx je dt lomeno minus sinus x. Co se stane? Sinus se zkrátí. Minus 1 je násobící konstanta, kterou si dáme před integrál. A v integrálu nám zůstane 1 lomeno t dt. Máme-li integrál 1 lomeno t, z výrazu 1 lomeno t, tak víte, že to je přirozený logaritmus z absolutní hodnoty t plus c. A vrátíme-li se k původní proměnné x, tak je to minus přirozený logaritmus absolutní hodnota kosínu x plus c. Jo, takže ještě jednou. V okamžiku, kdy integrujete zlomek, tak se jako t dává ten jmenovatel. V tomhletom případě nám pak po úpravě vedl celý výraz na přirozený logaritmus. Nezapomeňte, že logaritmovaný výraz musí být větší než nula, proto je ten kosinus x v absolutní hodnotě. Zároveň bychom mohli ještě řešit nějaký další definiční obor, původní funkce a derivace, jestli se ty definiční obory liší, neliší, ale to si myslím, že vás toho mohu ušetřit a že bude lepší, když si to necháte až na další studia. Zkusíme ještě jeden příklad. Integrál z x na druhou lomeno třetí odmocněna z výrazu x na třetí plus 10 dx. Takže to, co jsem říkala, to, co je ve jmenovateli, to se stává tím nahrazovaným výrazem. Ale prosím vás, musíte brát tu vnitřní funkci. Takže my tady budeme nahrazovat jako t bude x na třetí plus 10. Derivace podle t jsou 3x na druhou derivováno podle x a dx je tedy dt lomeno 3x na druhou. Takže se zkusíme vrátit k tomu integrálu teďko. Dosadíme si, co můžeme, to dosadíme a změníme. Takže samotné x na druhou nikde není. X na druhou v čitateli zůstane. Ve jmenovateli je třetí odmocněna z t. A místo dx máme dt lomeno 3x na druhou. X na druhou se zkrátí. Jedna třetina je násobící konstanta. Tu si dáme před integrál. A v integrálu nám tedy zůstala třetí odmocněna z t, což je t na minus jednu třetinu dt. Integrovat mocninu všichni umí. Jedna třetina krát t na dvě třetiny lomeno dvěma třetinama. A teď už jenom budete upravovat. Jedna třetina něco lomeno dvěma třetinama, to je jako krát tři poloviny. T na dvě třetiny. V rámci násobení zlomků se nám zkrátí ty trojky, takže dostáváme výsledek t na dvě třetiny lomeno dvěma plus c. Ale vrátíme se zase k původní proměnný, takže je to x na třetí plus 10, to na dvě třetiny lomeno dvěma plus c.
A vy víte, že nemáte nechávat exponenty ve tvaru zlomku, takže dostáváme třetí odmocninu z výrazu x na třetí plus 10. Na druhou lomeno dvěma plus integrační konstanta c. A ten příklad je spočítaný. Chce to, abyste si ty příklady prošli znovu, abyste se trošičku zamysleli nad tím, jak to všechno funguje, zkusili si další příklady spočítat a víc informací vám pošlu samostatný mail. Pro ilustraci si myslím, že tohle to stačí, takže vám pro dnešek děkuji.